Takže na zdraví, tady je Andy, a toto je můj let's play na hru Vietcong a dneska si zahrajeme výcvik číslo 4. Je to velmi dobrá hra, je to česká hra ještě k tomu. A takže to jdeme vyzkoušet a stejně, já jsem chtěl jenom vyzkoušet, jak toto nahrávám. Jo. Takže jdem to udělat. Škoda, že mi já nevidím nic dole pod sebou. Jo. A takže a já, jo, této hře se jmenujem Hawkins, další jméno nevím. OK, takže je to určitě pohodička, tak to chci vidět. Šaškovská čepice! Ty pitomče! Neříkal jsem ti snad, že na mrtvý nesmíš střílet? Do boje! Ty voskový kulky vás nezabijou, ale pokud nezačnete něco dělat, začnu do vás pálit Kurva, to už jsem si myslel, že ještě chvilku vydržíš. No tak vidíte, jsme to moc nedali. Teď jdeme ještě jednou. Tak jdem to udělat ještě jednou. Já jsem fakt moc omlouvám, já prostě nejsem moc zvyklý jako na to hakovitý, jakože prostě já tam vlítnu. Takže jdem na to, já tam prostě hned vlítnu a jdem na to. Hevni. Vidíte, to teď byla hračka. Ale tady dost střílím. Musím se obdivovat. Změnil jsem hovno na vojáka. To je zázrak, co? Jo. Takže, tak to byla krásná bitka. A teď si ji dáme zpět. A dáme si více hráčů. Uvidíme, jak to toto pojede. Takže si zahrajeme nějaký mod. A já dám zkusím COPčko. Takže jdem to vyzkoušet. Že jsou na COPčku server je plný, tak to je škoda. Tak, takže to obnovíme. Takže CTF, jo, tady je. Tak dáme na 12 lidí. NVA base, tak jo. Tak já to zkusím, jo. 14 FPS, já vidím tady 23, 40, wow, mě to prostě jede krásně. A to jsem si myslel, že mám na sračku komp. Ha, já si dám asi Vietcongáče a dám bojovník AK-47. A jsme tu na 11:05 a z toho my tady budeme teď prohrávat. Víte, já to říkám, já nejsem moc dobrý. Hawkinsi, kurva, teď nemůžeme. Kurva, Hawkins. Takže, já jsem velká lama. A takže on je zakempený tam někde. Co ví na to? Já budu sapér. Zkusím tady s tímhletím zasraným.
Dík. Já to dám, protože zatím jsem dobrý, bo tady nezabil nikoho a já už 3. Je se to dá nějak, no. Oni spíš, já bych řekl, že oni moc nechodí, na to když vidím na to. Jo, vlastně ti lidi nemají ani. Hello, do prdele. Jej! Konečně nějaký slačky. Ale hovno. A vůbec tak zabil, co měl. Ale mi 16 na hovno. Potřebuju zdravotník ke mně. Já to doufám, že to zvládnu. Mám mají dobrý ty zbraně. Jdeme na to, jdeme do útoku. Jako správný bojovník. Pár života má. Já jdu saper a jdu do kovnicí. By mě zajímalo, co mám tady toto, teď ten saper, co má. A mi ho někdo teď vyžral, že jo? Ne. A co to tam má? Co to je? Jo, ty ten saper. Jsem si teď jak bago, pardon, já se nějak musím odbagnout. A do útoku. A tady si nějak zabít, jo. Já vím, že se na nějak ještě dostat nějak jinak. Ale nevím jak. Takhle. Claymorky. To je všechno, co máme? Aha. To jsem si myslel, že jsem větší značka. Je, granátík. Granát. Tak to jo. Budu saper s jakou brokovnicí. Ne, já si dám saper a budu PPS tady 43. Ne, naše jejich US vlajka.
Já jsem sračka veliká, sračka veliká. To prdel. Budu ostřelit sapir s brokovnicou. Sakra. Tak a já jdu asi pryč a já už to ukončím, takže čau lidi. Já se fakt moc omlouvám, ale já už to ukončím, protože to byla jenom zkouška a stejně prostě pěkný, takže